Tam jde električka, to už ultramoderná, no, lepší města a tak bývá. Já si pamatám, ještě touto jsem ještě ani nešel, hádám, a nevím, kdy jsem naposledy šel električkou, ale dobře si pamatám na ty úplně nejstarší, kde se sedělo na dřevěných lavici, jak pozdlž okna, pozdlž celé té električky a zvonili klink-klank. Toto mám rád, já si vždy vzpomeněm, to ještě nestihli vyasfaltovat, to je dlažba, po které chodí ještě štůrovci, to se mi velmi páčí. Toto je Baštová ulica a hoci se to tak už nebola, tam ten vchod nejbližší, tam byla vinárň pod Baštou, kam si chodili Milan Lasica s Tomášem Janovicem vždy na hodinku dvě pomlčet. Oni opravdu mlčeli. A tam proběhl náš krátký rozhovor s Milanem o budoucím kabaretě, který jsem si dal u něho schvalovat, když mi na to povedal, když jsem mu pravil, treba ten kabaret, veď to je žánr, který tu dávno nebyl. Lidem treba přinavrátit trošku té kultury a on na to odpovedal jedinou jednou větou. Len, Milanči, si to nemyslíme už len my dvaja.